Tak, přeji dobré dopoledne. Moje jméno je Václav Pužman, pracuji na Fakultě informačních technologií ČVUT v Praze a jsem tady s kolegou Pavlem Dostálem, systémovým administrátorem. My oba jsme členy Studentské unie ČVUT, potažmo jejího klubu Silicon Hill, a jsme tady, abychom vám ukázali, jaký technologie open sourceový používáme a seznámili vás s tím, jak ta organizace vůbec funguje. Co bychom tady v té přednášce chtěli říct? Chtěli bychom vám tedy představit Studentskou unii ČVUT, klub Silicon Hill. Ukážeme vám, jakou máme síť, co všechno na té síti je. Pak vám ukážeme, jaký provozujeme služby a jaký používáme technologie. Potom si řekneme něco k tomu, jak to funguje během roku, jakým způsobem pracujeme a na jaký narážíme problémy při té naší činnosti. Tak, Studentská unie ČVUT je organizace s vlastní právní subjektivitou, která se dělí na několik klubů. Ty kluby jsou třech typů, jsou kolejní, zájmové a externí. Ty kolejní kluby ty jsou v podstatě nejzajímavější, protože zajišťují nějakým způsobem vyžití studentů na kolejích a typicky provozují i počítačovou síť a nějaké služby na ní. To je to, co je pro nás nejzajímavější. Tak, klub Silicon Hill je největší klub Studentské unie ČVUT, sídlí na kolejích na Strahově v Praze a má vlastní organizační strukturu, tak jako Studentská unie, která se dělí na ty kluby, má nějaký vedení, tak i ty jednotlivý kluby, jako Silicon Hill, máme nějaké představenstvo, nějakého předsedu, to jsem já. Máme nějaký, a jsme rozdělení do nějakých provozních celků, kterým říkáme sekce. Další dělení, pak máme ještě něco, čemu říkáme projekty, a to jsou v podstatě takové zájmové činnosti, kde ty lidi, kteří něco chtějí dělat, něco je baví, tak se tomu věnují. Možná jste si všimli tady na konferenci stánku MacGyver, to je v podstatě jeden z našich projektů. Ještě ta poslední věc, kterou my děláme jako klub Silicon Hill, tak zajišťujeme studentskou samosprávu. Jinými slovy, hájíme studenty a jednáme za ně s ČVUT jako takovým, nebo respektive se správou účelových zařízení, která se stará o ty koleje. Tak, NetAdmins SH, to je jedna z těch našich provozních sekcí, jsou to síťaři, jak už z názvu vyplývá. Zajišťují tedy chod metalický, optický i bezdrátový sítě, která dneska je něco kolem stovky switchů, a nějaký stovky APček, s tím, že co se týče Wi-Fi, tak ještě letos budeme rozšiřovat o nějakých dalších 50. Používáme klasické rozložení do třech vrstev Core Distribution Access. Máme nějaký 10-gigový uplink přes ČVUT do sítě CESnet a tu síť využíváme dneska ten uplink z nějakých 20%, když se zadaří, běžně tak 15%. Tady jsem si dovolil schéma té naší sítě, kde teda centrálním prvkem je Cisco 6,5, která 10 gigabitem je propojena ke dvěma Nexusům. A potom na každý blok, na Strahově máme celkem 10 bloků. Na každém patře jsou dva plně gigabitové switche s 10 gigabitovým uplinkem. Čili pro každého našeho člena máme symetrický gigabit do internetu. Výjimkou jsou teda suterénní pokoje, které jsou obsazované vždycky jenom z počátku akademického roku, takže tam jako si vystačíme se 100 megabitem. Tak, teď bych prosil Pavla, jestli by nám řekl něco k informačnímu systému. Jo. Dobrá. Chceš mikrofon? Asi ani. Potřebuji to jedno. Jo? OK, to slyšet? Jo? Ne. No, jo? Dobře. Já vám teda řeknu něco o informačním systému, o
ISU, jak mu říkáme, což je vlastně aplikace psaná v Ruby, která běží na dvou serverech kvůli tomu, aby byla dostupná, kvůli high availability. A tahle aplikace je vlastně hlavně velká databáze, takže databáze uživatelů a jejich zařízení, takže všech MAC adres, IP adres. A ta aplikace potom se stará o konfiguraci síťových prvků a DNS serverů a tak podobně. Takže každý zařízení má, je tam evidovaný a má, je staticky nastavený a má i svoji doménu a další věci. Navíc v tom ISU evidujeme i další věci, i přístupy, platby a jo, přístupy, platby a další věci. Jo, a ještě je i samostatná přednáška, takže kdybyste chtěli se jim dozvědět něco víc, tak je možnost. Tak co je tam dál, jestli vyhledíš? Jo, tady je vidět screenshot, jak to asi tak vypadá. Tohle je vlastně jenom zobrazený jedno zařízení, server. A jsou tam vidět právě MAC adresy, IP adresy, domény. A je tam i rozdělený, že je vidět, kdo je správcem toho serveru, kde se ten server nachází a tak podobně. Takže vlastně všechno, každý uživatel je konfigurovaný tímhle stylem. Plus i Wi-Fi, úplně všechno. Admin, jo? Jo. Se omlouvám. Tak. Pár slov k admins.sh. Jak jsem říkal na začátku, jsme rozděleni do nějakých provozních celků. A jedním z nich dalším jsou admins.sh a o těch tady vlastně budeme potom už povídat do konce přednášky. Admins tedy zajišťují chod serverů a na nějakých služeb na těchto serverech. Máme dneska přibližně 20 správců, kteří se nám o to všechno starají. Máme nějakou vlastní infrastrukturu. Máme celkem 3 serverovny, kterým říkáme teda centrální serverovna a potom housing, který je rozdělený v podstatě na 2 místnosti. Každá ta serverovna sídlí na nějakém z těch našich strahovských bloků na kolejích. To, s čím pracujeme, tak je převážně nějaký starší hardware, který se pokoušíme někde sehnat typicky z druhé ruky, případně nějaký dary, který dostaneme od někud. Protože přece jenom kupovat nový hardware je pro nás příliš nákladné. A abychom ušetřili na softwaru, tak si všechno v podstatě řešíme nějakým způsobem své pomocí. Využíváme tedy primárně nějaký otevřený software. Většina našich serverů běží na Linuxu, nejčastěji Debian, ale máme i nějakých pár CentOSů, Fedor, Arch Linuxů a podobně. Samozřejmě se zabýváme také virtualizací, kde dneska provozujeme celkem 3 platformy. Jednou je Xen server, který bychom rádi v dohledné době opustili ve prospěch Qemu KVM. A ta poslední velmi okrajově máme jeden hypervizor VMware. Tak, takhle vypadá typická činnost našich správců. Co provozujeme? Provozujeme webové aplikace, převážně, ale i nějaký interní systémy, které nám umožňují ten běžný chod celé organizace. Máme spoustu virtuálních serverů, dneska už jsme někde kolem 40 až 50 serverů virtuálních, kde nám běží jednotlivé služby nebo aplikace, některé z nich využívají třeba pro svou činnost projekty nebo i ty sekce. Dále máme vlastní kamerový systém, který se skládá z přibližně 30 IP kamer svedených do jednoho serveru. Z těch kamer ukládáme záznam a řešíme případné incidenty. Samozřejmě řešíme si vlastní silou i zálohování a monitoring všech našich serverů i sítě a provozujeme jednu takovou zajímavou službu a to je ftp.shvut.cz. K televizím a kamerám. Co se týče tohohle, tak máme jeden server, který multicastem vysílá televizní signál do naší sítě.
potažmo do sítě celého ČVUT. Jak ta televize funguje, se můžete podívat na samostatnou přednášku opět od Ondřeje Caletky, který tady je dokonce na konferenci, takže v případě, že byste měli dotazy k televizi, můžete se zeptat jeho. A co se týče těch kamer, jak jsem říkal, máme přibližně 30 kamer. Máme k ním nějaký Windows server se softwarem NUO, kde vlastně ukládáme ty záznamy z kamer a správci místností k ním mají nějaký přístup a řeší v případě incidentů, kdo tam byl a co se tam stalo. Tak a k monitoringu a zálohování vám se řekne něco Pavel. Jo. OK. Tak co se týče monitoringu, tak už dlouhou dobu na Strahově vlastně běží Monin, což je fajn, furt běží, je tam spousta serverů, ale není to úplně jako udržitelný do budoucnosti a úplně nám nesedí. Takže běžíme ještě Observium, který monitoruje hlavně switche a síťové prvky. To jsme nedávno i migrovali na nový stroj, ale tam je zase trošku problém s výkonem, protože přece jenom, když těch zařízení jsou stovky, tak jako to docela trvá, než ten server si to všechno jako ohlídá. Takže ještě dneska běžíme i Cinga 2, což je vlastně nástupce na Geosu a ten monitoruje síť, ale taky hlavně servery. Takže ten se stará o to, aby všude byl aktuální software, aby všechno bylo opečované a aby lidi věděli, co stane. Takže i notifikace se tam řeší. Jo. A ještě potom logování. Co se týče logování, tak experimentujeme s Elkem, s takým tím klastrem Elasticsearch, Logstash a Kibana na zobrazování logu, kam sypeme logy vlastně ze všech serverů. A chtěli jsme logovat i switche, ale nakonec zatím uděláme hlavně ten syslog ze serveru. Takže to je k logování. Traffic SH. A ještě další věc, tak na webu máme na subdoméně traffic.sh.wood.cz běží vlastně v reálném čase, člověk může vidět, jaký je zrovna traffic ven. Je tam vlastně vidět, že máme ještě jednoho i vedlejšího záložního providera, kde máme o dost nižší rychlost, ale v případě, že by vypadl hlavní spoj, tak máme i nějakou zálohu. To zálohování. Tak, jak jsem se zmínil, své pomocí si řešíme i zálohování. Využíváme software Bakula, kde vlastně máme teda jeden fyzický stroj s přibližně s necelými 30 terabajty diskového úložiště a tam zálohujeme všechny naše servery, včetně konfigurací, včetně dat. Tu Bakulu využíváme v podstatě v té plné topologii, kterou má, to znamená, je tam ten direktor, na každém serveru máme nějakého file demona a vlastně s tím direktorem na tom zálohovacím stroji běží i současně storage demon. Určitě pokud byste chtěli někdy řešit zálohování pro nějaké větší množství serverů a chtěli byste pokročilější featurey, tak můžeme tu Bakulu doporučit, ona je sice velice rozsáhlá, její dokumentace čítá přes 1000 stran, ale je spolehlivá a z našeho pohledu i v případě, že se o ní příliš nestaráte a neudržujete ji, tak je stále provozuschopná a funkční. Což je v podstatě i náš případ, protože Bakulu používáme někdy od roku 2012. A ten správce, který se o to staral, někdy kolem roku 2014 odešel a od té doby se v podstatě jenom udržujeme tak, aby tam byl aktuální hardware, aby nám tam neodcházely disky. A snažíme se do toho moc nešahat, protože se tam odehrává Magic. K
K tomu, že máme teda svůj vlastní zálohovací stroj, tak ještě od CESnetu jsme dostali 20 terabajtový úložiště na páskách v datacentru, a kam pravidelně odlejváme naše exporty virtuálních strojů, případně nějaký další důležitý zálohy. Tak, git. Tak, taky provozujeme git server, kde máme rozchozený GitLab, a což je taky docela velká aplikace, běží tam spousta, zálohuje se tam právě konfigurace, zálohuje se tam nějaký, no, konfigurace switchů a zápisy z admins a tak podobně, plus to používají lidi z projektu, takže tam máme spoustu svých repozitářů, plus ten GitLab je docela hezká aplikace, takže je tam nově CIčko, a chtěli bychom průběžně nějak tímhle způsobem vyřešit i deployment, protože kromě toho Gitu pak běží spousta různých webových serverů a PHP server a Ruby server, a v tom ještě není úplně pořádek, takže tohle je vlastně do budoucna tak nějak plán, jak to udělat. A co ještě k tomu Git serveru? No, to je asi skoro všechno. Jo. A dále je vtipko, což je vlastně naše zrcadlo otevřeného softwaru. Teď máme něco přes kolem 5 terabajtů diskového prostoru, ale chceme to ještě rozšiřovat. Všechny ty data vlastně distribuujeme přes HTTP, potažmo HTTPS, pomocí Nginxu, který jsme tak nějak nakonfigurovali, aby byl co nejrychlejší. Plus tam ještě je i pro kompatibilitu FTP a rsync. Funguje to vlastně tak, že rsyncem pravidelně synchronizujeme data z upstreamu a potom je vlastně distribuujeme dál. Je taková zajímavost, že jsme požádali o upgrade na Tier 1, což u Arch Linuxu, což znamená, že co se Arch Linuxu týče, tak jsou ty servery rozdělený vlastně do Tier 1 a Tier 2, a ty Tier 1 jsou vyšší, takže už je jeden i v Česku, takže ten Arch nám dělá docela radost. A tak. Zajímavosti? Chceš ty, nebo? Tak, a něco máme i pár zajímavostí, které provozujeme. Jedna z nich ve spolupráci s MacGyverem, s Bastlířema, tak jsme vybudovali systém měření teplot v našich serverovnách, kde máme nějaký Raspberryčka, nějaký OneWire čidla. Sbíráme tam data a přes MQTT je distribuujeme nějaký server. Zbylá část, to znamená nějaký monitoring toho MQTT serveru a nějaký, řekněme, notifikace v případě, že se tam něco děje, tak ta ještě není dořešená, takže na tom určitě musíme zapracovat. Dále zase s Bastlířema jsme vypracovali nějaký čtečkový systém vlastní, takže na Strahově na kolejích máme dva. Máme tam jeden školní, ČVUT, a jeden náš vlastní do našich zájmových místností. A potom taková celkem nezvyklá věc. Netypicky provozujeme kromě těch našich hypervizorů na Xen serveru nebo na Debianu, tak máme i jeden Arch Linuxový, na kterém mimochodem běží všechny monitoringy, a lze říci, že i Arch Linux je použitelný jako serverový operační systém, protože je to spolehlivý řešení a nestalo se nám, že by to bylo nějakým způsobem nestabilní. Tak, k zajímavostem dále potom, jestli můžete všimnout, vlevo nahoře disku, který jsme vytáhli ze zařízení na pokraji životnosti, ale který bylo stále produkční. Potom takhle vypadá typická bloková serverovna vpravo nahoře, kde máme nějaký, skladujeme samozřejmě sudy, a když není kam dát servery, tak hold na sudy. No. A ve spod si můžete všimnout, to jsou APčka, když přišli v roce 2015 na 4 bloky, tak to vypadalo zhruba takhle, hromada krabic,
který jsme museli zainventarizovat a rozvěsit. Jak pracujeme? Pracujeme typicky během semestru, my pracujeme vlastně celý rok, ale protože to všichni děláme ve volném čase, zdarma, tak ta naše produktivita je trochu nižší. Snažíme se tedy pracovat i během semestru, když je škola, ale nejvíce toho odehrává právě na začátku a na konci, kdy pořádáme něco, čemu říkáme víkendovka, takový dvoudenní soustředění, kde se nám ty správci sejdou a snaží se řešit ty problémy, které mají, nebo se snaží nastazovat nějaké nové aplikace, nebo vylepšovat ty služby, o které se starají. A tohle celé vyvrcholí v létě, kdy pořádáme ve spolupráci se síťařema dva takzvané sprinty, což je týdenní soustředění. A letos prvně se budeme pokoušet udělat takový jako offsite soustředění, to znamená, že pojedeme někam na výlet a budeme pracovat vzdáleně, tak doufáme, že se všechno podaří. Potom v průběhu roku během konferencí tak připravujeme nějaké přednášky, nějakým způsobem prezentujeme ten náš klub, ať už formou stánků, nebo třeba děláme nějaký dny otevřených dveří, nebo účastníme se dnů otevřených dveří na fakultách. Občas se nám povede nějaká exkurze na zajímavé místo, byli jsme třeba v Cesnetu, byli jsme se podívat v SUSE kancelářích a chystáme nějaké další zajímavé exkurze. Tak, kde bereme nový lidi? To je takový náš jako základní problém, protože studenti chodí překvapivě studovat, a tak nemají příliš času na nějaké činnosti vedle, anebo se ani moc nechtějí zapojovat. Přesto se každý rok najde, řekněme, 5-6 odvážlivců, kteří si to chtějí zkusit, a z nich třeba 1-2 zůstanou a dělají něco dál. Využíváme proto zejména akci Prvák, což je nějaká prezentace klubu a sekcí a projektů, která se koná každoročně na Strahově na začátku semestru pro ty nově příchozí. Dále teda jezdíme na konference, kde připravujeme nějaké stánky nebo nějakou takovou jako osvětovou přednášku a účastníme se tedy dnů otevřených dveří, kde se snažíme jednak pomoci škole při té prezentaci a ukázat, že se dá dělat i něco mimo školu a že to, co děláme mimo školu, není jenom to, že sedíme v hospodě. Tak, a jaký řešíme problémy? Tak ten nejzásadnější tedy je, že máme nedostatek správců. Správci se nám mění po 2-3 letech a současně s ním nám teda vznikají a zanikají služby, anebo se ty služby stávají neudržovanýma. Což u některých kritických záležitostí může být trochu problém. Například to zálohování. Naštěstí zálohování nafunguje. Další z těch problémů, který máme, tak je to, že používáme zastaralý a různorodý hardware. My v podstatě nemáme dva servery stejný. Což v případě, že chceme nasazovat třeba nějaký distribuovaný file systém, je trochu problematický. No a jak jsem říkal, my teda se snažíme na začátku každého roku sehnat nějaký nový lidi, ale zbyde nám třeba 1 nebo 2, tak trpíme trochu nedostatkem těchto lidí, kteří by se chtěli něco naučit a kdyby chtěli něco dělat.